Já bych vás chtěl všechny přivítat na dnešní slavnostní prvoražbě, olympijské prvoražbě. Jsem velmi rád, že můžeme pokračovat díky zlatým výkonům našich děvčat ze Soči, Martiny a Evy v ražbě vlastně série olympijských zlatých medailistů. Děkujeme ještě jednou za to, že nám dáváte tímto práci. Abyste věděli, my jsme vám tak věřili, že skica byla hotová a byla v návrhu již v momentě, kdy jste, Martino, jela poslední kolo olympijského závodu na 5000 metrů. Bylo to hodně troufalý, když Martina ještě nebyla v cíli a vy už jste věděli, že vyhraje. Já to nevěděl, dokud ním neprojela tím cílem. Já jsem samozřejmě strašně ráda, že tady můžu stát, že tady můžu být, protože tohle je pro mě samozřejmě hodně vzácný a jeden z takových důležitých okamžiků v mém životě. A já bych strašně chtěla poděkovat všem, vlastně, u kterých ten nápad vzniknul, a samozřejmě všem, kteří se na tom podíleli. Děkuju moc, protože to je opravdu nádherná práce a já nevím, co k tomu mám víc říct, protože já vždycky, když to vidím, tak tomu pořád nemůžu ověřit, takže děkuju moc všem. Tak je to hezký, že se tohle událo. Já jsem v životě neměla nikdy žádnou minci ani takhle, tak si myslím, že to je docela pěkný a i babička s dědou a všichni jsou z toho nadšení. Když si mě říkali, co to děláš za debilní sport, to tě nikdy živit nebude, nikoho to nezajímá, vždyť to ani nikdo nezná. A věřte mě nebo ne, já mám znova slzy na krajíčku, protože toto je to ocenění té naší práce a hlavně toho sportovce. A já vám všem chci poděkovat mým jménem za to, že takhle dokážete ty sportovce ocenit, a já budu první, který do toho budu investovat. Já si pár kousků koupím a objednám. Děkuju vám moc. Já jsem i říkal v nějakých rozhovorech, že jí je vždycky plná místnost a nepřestane kecat a nepřestane se pohybovat a podobně, a tahle Eva bude klidná, bude v klidu a nebude jí plná místnost, ale jenom plná moje kapsa, takže to je dobrý. Mám doma jednu sochu stvárněnou svoji, ale co se týče mince ne, tak to je samozřejmě moje první stvárnění a to se pro mě znamená. Tato akce byla specifická, nedá se srovnovat s ostatní práci, kdy na tu práci většinou ten medailon má třeba měsíc nebo třeba někdy 2 měsíce, a tady to bylo fakt velice rychlý a od toho rozhodnutí, kdy Mincovna řekla, že do toho jde, tak uplynulo pár dní a já musel mít hotový nakreslený návrhy. Ta Martina Sáblíková, kdy běhala, nebo kdy jezdila na oválu, tak já jsem ji dělal už sádře. A samozřejmě, kdyby to nedopadlo, tak se ty sádře zahodí. Ta práce byla, nechal jsem mluvit vždycky o takových 3, 4, 5 dnech. Takže práce do hlubokých nocí. Uvidíme, jak se to bude všechno dařit, ale já jsem ráda samozřejmě hrozně za tu jednu, a kdyby to bylo třeba ještě jedno a šlo by to, tak bych byla samozřejmě ráda, ale to se všechno bude odvíjet od toho, jak moc úspěšná nebo neúspěšná budu.